Přímo v srdci aljašské tundry leží více jak 30 000 město Fairbanks. Je to druhé největší město státu a bývá často přezdíváno Zlaté srdce Aljašky. Bylo založeno v roce 1902 s objevením zlata jako těžební tábor a od té doby je správním centrem pro těžbu zlata v širokém okolí. Za velmi jasných dnů je přímo z Fairbanks vidět asi 300 km vzdálená největší hora celého severoamerického kontinentu Mount McKinley. Samotné Fairbanks z vrchu vypadá spíše jako les, ale podrobnější pohled nám ukáže, že civilizace pronikla i do této nehostinné krajiny. Pokud my sami z toho vrchu sestoupíme, zjistíme, že je to na první pohled docela obyčejné americké městečko. Ale bližší seznámení se s místním životem a lidmi nám dojem obyčejnosti brzy vyvrátí. Fairbanks je totiž živým městem pouze 5 měsíců v roce, od května do září. V zbývajících částech roku je město ponořené do průměrně až 40 stupňových mrazů. Proto se místní obyvatelé snaží léto prožít co nejvíce to jde a nevynechají žádnou příležitost se slunit například u Chena River, řece, která protéká celým městem. Také architektonicky se jedná o velmi zajímavé město. Skoro každý barák je totiž jiný než ostatní. Najdete tu v skutku vše. Od velikých, moderních a honosných budov až po malinké sruby schované v nepřístupném houští a obydlené samotáři, kteří na Aljašku utíkají před životem ve velkých městech. Ale nežijí zde samozřejmě jenom tito samotáři. Fairbanks je i velmi kulturním městem s bohatým společenským životem. Přirozeným společenským centrem, kam alespoň jednou ročně zajde každý místní, je Pionýrský park. Konají se zde koncerty, různá setkání a v neposlední řadě slouží jako místo pro v Americe tak oblíbené rodinné barbecue. Park nabízí celou řadu atrakcí. Můžete se jen tak procházet, anebo si třeba hrát s živýma kachnama. Můžete zajít na diskotéku do největšího sálu ve městě, anebo si zahrát třeba minigolf. Park slouží i jako muzeum pod širým nebem. Zhlédnout zde můžete například důmyslné stroje původních zlatokopů. Také je tu vlak, se kterým po Aljašce jezdil v roce 1923 prezident Harding. Nese jméno Denali podle původního názvu pro největší horu Mount McKinley. Ve vlaku je dokonce židle, na které prezident s oblibou alespoň jednou možná seděl. Můžete si zajít na oběd do obrovského parníku, anebo zkusit štěstí a naryžovat si nějaké zlato. K hlavním atrakcím však bezesporu patří procházka v ulicích Fairbanks z dob Zlaté horečky. Přesné repliky ulic a domů jsou vždy opatřeny textem, který vás seznámí s jejich historií a ve většině případech i se jménem majitele, který dům kdysi obýval. Můžete tak hlouběji proniknout do atmosféry podivuhodného města, které ovládala Zlatá horečka.
Původní budovy však nejsou pouze ve skanzenu parku. Můžeme se s nimi setkat i v samotném centru moderního města Fairbanks. Moderní centrum je sídlem mnoha společností z celé Ameriky, které odtud řídí těžbu a prodej ropy, zlata a jiných nerostných surovin, na které je Aljaška velmi bohatá. Jinak zde asi jako všude naleznete desítky obchodů, barů či restaurací. V centru města vévodí malé náměstíčko, na kterém dominuje socha prvních amerických pionýrů, kteří po odkoupení Aljašky od carského Ruska v roce 1867 začali osidlovat tyto nehostinné krajiny. Každoročně 21. června mají Fairbančané důvod k pořádným oslavám. Právě v centru města se již na zmiňovaném náměstíčku a v přilehlém okolí rozbalí stánky s jídlem, atrakce pro děti, výstava starých veteránů a v neposlední řadě různé hudební skupiny, aby tu všichni společně oslavili festival půlnočního slunce, Midnight Sun Festival. Na Aljašce totiž přes léto skoro nezapadá slunce a tento festival je právě oslavou nejdelšího dne, který je každoročně v den slunovratu. Dne, který trvá bezmála 22 hodin. A uznejte, 22 hodin přímého slunečního svitu už je pořádným důvodem k oslavě. Můžete si tu vyzkoušet rejžování zlata, nakoupit staré eskimácké bylinky, anebo se pokochat výstavou starých aut. Přišli a pak nás se odchytli, jdem do hospody. Mexický. Jaký to tam je? Co tam mají? Můžete také obdivovat auto místního hasičského sboru a děti si můžou zaskotačit třeba na kolotočích. Obrázky v centru města připomínají, komu tato země v minulosti patřila. A pokud se chcete odreagovat, můžete navštívit koncert některé z četných skupin, které vám zde hrají třeba až do západu slunce.